Dneska si zaostříme nabraný den tady v Bulharech. Vypadá to, že to bude spoustu vidění. Jdeme na to. Za hřištěm u Větrolamu to opravdu ožilo. Přijíždělo jedno hasičské auto plné dětí za druhým, ozývaly se výstřely a místo traktorů po poli jezdilo BVP, bojové vozidlo pěchoty. Kromě tanku a střelby ze vzduchovky na děti čekal krátký seminář první pomoci, posádka policie České republiky a hasičský sbor Bulhary. Zkrátka braný den, jak má být. Od těch, které bývaly dřív, se lišil tím, že byl organizován soukromníky. Tak organizuje nás to pan Pola, já, můj manžel, naše rodiny, naši kamarádi vlastně a hlavně pan Zelinka, který vlastně vlastní tady ta vojenská vozidla. Pro koho ta akce je? Je určena dětem, vlastně hlavně bulharským, ale samozřejmě oni se sjeli i jako z okolí, což jsme nepředpokládali, že bude až takový ohlas. No a je určena i dospělým, kteří se třeba budou chtít projet. Myšlenka je to krásná a jednoduchá. Zvednout děti od počítačů a dostat je do terénu. My, když jsme chodili do školy, tak jsme tady tyto věci měli. Chodilo se vlastně s buzolou, učilo se nějaký azimut, chodilo se podle mapy a dnešní děti tady to nemají, ve školách to není. Tak jsme došli aspoň tady s touto myšlenkou, že ty děti si udělají tady nějaké prolézačky, mají tady střelbu ze vzduchovky, něco ze zdravovědy, potom tam mají vlastně projičku na BVPčku, a co si myslím, že pro ty děcka je to jedině plus. Co jste všechno vyzkoušeli? BVPčko a plazili jsme se. Plazili jsme se, tak takhle to nějak dopadne, když se polena, no. Kluci, kde jste to byli teďka? No, teď jsme byli v tanku. A jaké to bylo? Dobrý, ale bylo to nebezpečné, mohli jsme spadnout. BVP, tedy zjednodušeně tank, byl největší tahoun celého vojenského odpoledne. Majitel František Zelinka má doma rovnou 3. Zeptali jsme se ho, kde se u něj vzala tato nevšední záliba. Když jsem byl na základní službě jako voják a končil jsem tu vojenskou službu, což bylo někdy 78 nebo 79, tak jsem říkal, že bych to jednou chtěl mít doma na dvorku. Podařilo se. Já myslím, že tady všichni z toho mají ohromnou radost. Musíte dětem dělat radost, jako ty děcka to potřebujou. To dělám to pro děcka. Každé zúčastněné dítě bylo oceněno diplomem a občerstvením. Předtím ale muselo na každém stanovišti splnit úkol a získat tím zápis do své karty. Ty kartičky děti mají, aby jednotlivá stanoviště obešly, aby plnili drobné úkoly a potom dostanou vlastně odměnu na základě toho, co všechno splnili. Celá akce by se neobešla bez pomoci obce Bulhary a byli i další, kteří rádi pomohli. V podstatě je nás tady víc. Je tady obec, hlavně je tady potom JZD Bulhary, zastoupené vlastně panem Osičkou Antonínem. A jsou tady jak ti hasiči, mužský sbor Bulharčané, něco je tady málo z Hrozenku. To si myslím, že a ještě co, kdo nám pomáhá vlastně, tak to je zahrádkáři, jo, Český zahrádkářský svaz. Tradice nazvaná Braný den byla úspěšně oprášena po téměř 30 letech. Vypadá to, že děti tyto záležitosti stále baví a už teď se můžeme těšit na další ročníky. Pro regionální televizi JIH Josef Vališ. Jedem!